Ráno stalo. Málo medzi ľuďmi. Tak si neserej, že nič sa. Máš zmrzlinku? A kde? U Mikyho? Na salonu. Teď. Ale nie, to je nie, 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 za 40. Za 40. Tak ja mám dve, Nelka má jednu parádnu. 10. Miriku, kde si? V Primoštenu. Jo? Chceš v Primoštenu? Mhm. A z mrzku tak se nebavíš. Když si dá pizzu? Pojeme na pizzu? Já mám dvě. Ty máš nějaký tiskovýho mluvčího nebo co? Jo, kapesník jo. Potřebuješ kapesník? Aha, koukej, kde to sedíš takhle. Na pláži. Máš kapesní? Utřeš si pusínku, jo? Tak. Hezký pací pác. A kdo je Ronaldo? Tady je Ronaldo, ano. Kde je maminka? Ne, ty si vyzni, koľko chceš. Já to nechci, papi. Koľko chceš si vyzni? Na skúšku. Letadlo, no, nahoře. Ty to tady sleduješ, ten provoz teda. Ve svém životě. Ne, asi. Už Ronaldo. Ahoj. Synku, jo. Hopla. Pav, který nelítá. Kaša, jde mu. Jdeme. Daleko jdeme. Kam furt běžíš? Kam furt běžíš?